Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska tady máme zápas Pittsburgh Penguins versus Winnipeg Jets, neboli proti stíhačkám z Winnipegu. A jo, tady si dáme ještě takhle kameru, první NHL, necháme to na 5 minut, nebudu zdržovat a pojďme se podívat na hráči se nám CJ navazování, Crosby proti stíhačovské 18 Williamson, vyhrál v hazování, ale už má kotouč Orpik. A Kovalčuk vystihl nahrávku, Kovalčukova střela, tam ještě, že byl Gončara. A teď může jít jeden z hráčů Pittsburghu dopředu. Backendová rána bohužel nám nevyšla. Teď bude šata, ne, tak teď bude tady, když Crosby je v pozici, má bránit centra, takže teď bude Orpikova povinnost, prošla Crosby. No, tak toto jsem nevychytal. Ale naštěstí se to všechno uklidnilo. Crosby tam teď měl úplně otevřený prostor, Erston, Šatan, Thorburn, Gončar, Kovalčuk, Thorburn, Crosby, Sikora, Šatan a Sikorova dorážka. Tohle hráči Pittsburghu nevymysleli vůbec zle, ale viděl jsem tady, že jsem samocený, netrefil vlastnou branku Fodetenko, ten kotouč nedojede dřív ani Dupuis. Ani Crosby, Whitney nahazuje pouze do pásma, tady bude dříve Sidor, Whitney, Dupuis a offside. Stall, proti němu 11 z Winnipegu, která uspěla. Stall nahodí do pásma, kde bude Letang. Stall. Tady myslím, že bude ne, tak nebude. Klí. Ale Stall má nakonec ještě pásmo. A my se tam mohli dát pěkně na tohle telbouta. A toto jsem nevymyslel si úplně dobře. Nebo Letang. Letangová střela drážky. A bohužel všechno mimo klec. Znovu Letang. Letangová střela mimo branku Candy. Letangová střela z první, Candy doráží. Candy znovu na kotouči. Telboutová střela mimo branku. Teďka mají hráči v Pittsburghu dobrý tlak. A teď tady je opět osamocený střela. Lehtonen kryje. Malkin na Bully. Neuspěl. Už se ho tam chtěl snažit napadat Fodetenko. Sidor. Whitney, Malkin. Malkinová střela, která mezi betonama a Lehtonena nenašla vůbec žádný prostor. Tady je pár střel hráčů Winnipegu. A Evgenin Malkin sám staví na další jedno zhazování, které už by to chtělo urvat, ale na vhazování nemáme vůbec žádnou úspěšnost, mezi tím přijde a teď hráči Pittsburghu nemohli napadat, protože by to bylo vsad, jako tady musí si Malkin pohlídat pozici jakožto centra, Sidor, Malkin, Fodetenko, Dupuis, ale ne, on nemá sílu, ale střelu zkusit může, sice ho Gulman toho vychytal. A kdo to měl, teď jsem ani chvilku nevěděl, kde je puk vůbec. Dupuis. A tahle nahrávka byla z první překažena. Tady pozor na. A tahle nahrávka. A znovu další šance. Teďka Fleury podržel stav. Denny. Kristen. Ke střel se dostane, teď Sidor. Godard. A to stejně, kdyby já jsem to chtěl dát se na Beacha, to by bylo stejně už v tým. Počkej, Godard. A Godard, tak znovu ne. Godard si tam sice vybojoval kotouč, ale v zápětí hnedka přišel a máme tady vyloučení. Taylor Sidor 2 minuty za podražení. Stall na Bully. A my nemáme vůbec úspěšnost té Bule. Tady bude Orpik s Kovalčukem u mantinelu. Erston. Stall to vyřeší Lukáskově pouze nahozením. Teď to posune na Gončaru. Gončara o mantinel vyhazuje pryč. A kouk tam měl nakoplé motory. Ale Stall teď potřebuje mít taky. A to se taky nakonec podařilo. Tady všechno vyřeší Fleury. Tak ne, Panarin má kotouč, Gončar teďka. Orpik. A tohle už bude vyhození. A za chvilku tam končí první třetí dát, teďka to vůbec žádný faul nebyl, to já jsem si tam zakopl sám. O golmana. Žil to výtečně teďka vystihl
a překazil jim plány a máme tady konec první 20-minutovky za stavu 0-0. Tak statistiky. Obě mužstva bych řekl začaly celkem opatrně. Pittsburgh tam měl chvilku hodně dobrý tlak, někde na začátku. A statistiky teda podle toho vypadají na střely pro Pittsburgh 8-5, údery 8-3, vhazování 0-5, ani jedno jediné vhazování jsme nevyhráli, to je takový problém. Čas v útočném pásmu 2:10, 1:45, trestné minuty, my tam teďka do odehrajeme to oslabení, co jsme si nachystali v první třetině, a přesilové hry zatím 0-0. Takže se můžeme vrhnout na druhou třetinu. Malkin na Bully. A zase jsme neuspěli. Hensny, Kovalčuk, offside. Jordan Stoll na Bully. A první vyhrané Bully dneska. Kouk. Kouk se tam dostal, Kouková střela, která nakonec pod vyrážičku nebo nad vyrážičku se nedostala. A pozor na Kozlova, kterého Flair vychytal. Sidor. Sidorova střela z mezikruhu, Haywhite ho vychytal. Ne Haywhite, ale ten. A teď pozor. A teď výtečně Mark Andre Fleury, neboli Muff. Znovu další střela, na kterou neměl vůbec, nebo ze kterou neměl sebe menší problém golman. A teď pozor na tenhle výpad, který může potrestat golem, nestalo se tak. Stol, Sidor, nahodí pouze do pásma, kde přijde vyhození přes všechny čary. A zakázané uvolnění to nebude. Hráči si ho stihli dojet. Fodetenko teď nadává na Sidora, tady musí rychle Dupuis posunout kotouč na Whitneyho, Whitney na Malkina. Malkin dává na Fodetenka, Fodetenkova střela mezi betonama místo nenašla. A teď pozor, tady Dupuis, Malkin, Sidor. A tak tahle nahrávka mi nevyšla, tady Dupuis, to by to nevyšlo. Armstrongova střela mimo branku. Larson, Whitney, Malkin, Sidor. Ne, to bude zakázaný, i kdyby já to se nedojedu, ale nahodí tady, kde bude dřív. Nebude, tak a tady chyba teďka obrovská, Dupuis se Williamson. Střela nakonec už nepřišla, výborná obrana Pittsburghu, se chtěli vrátit, pozor na tuhle dorážku, tam polodkrytá klec. Střela a Lethonen asi kryje. Beach na vhazování. A zase jsme neuspěli. Gillovi se nepodařilo ho tam hitovat. A teď pozor na tuhle šanci. Znovu. Není kdo to tam vyhazoval. Ale Beach. Beach to zkusí z kruhu. Exhibeli Goddardova střela z otočky. Docela taková nenápadná a dosti nepříjemná. Larson nebo někdo, Letang. Goddard, 1-1. Goddard přebruslí, Goddardová střela, bohužel za zádama brankářské jedničky hráčů. A my budeme hrát asi oslabení, myslím. Nebo? Ne. A to nebude zakázaný, protože to bylo ještě před červenou čarou, takže dobrý. Ale Crosby je stále na kotouči. Crosby odstřelá, nakonec je to gól. Crosby si zkušeně obtočil okolo brány. Tady to můžete vidět a zavěsil, nebo tož zavěsil ke vzdálenější tyči a jako musím teda říct, že ze štěstí mi to tam teda spadlo. Jo, protože Lethonen je taky docela kvalitní, jeden z kvalitnějších golmanů. Ale na to nemůžeme teď myslet zas tak moc, musíme je dál, protože jo, prostě zápas ještě furt pokračuje. Talbot, Fleury vyhazuje, Gill na Talbota, Talbot má už znovu nakopuje motory. Talbotová střela už taky znovu končí golem s asistencí Muffa ze Svatyně pittsburghské, takže Pittsburgh už vede, záhy vede 2-0, takže tohle by dneska nemuselo, nemuselo vypadat tak špatně a Kid na Bully prohrál, teď Sikora, Orpik, Erston, tak to by nevyšlo, Kovalčuk,
Tak tahle nahrávka vůbec nevyšla a máme tu další oslabení. A zrovna adresát prvního gólu, Sidney Crosby. 2 minuty za nedovolené bránění. Bylo to docela zajímavý, protože docela kapacita jsem teďka chtěl mít na ledě. Ale to nevadí. Malky na Bully. No už po druhé, po třetí jsme vyhráli Bully. Hodíme takhle. To zabere Malkin zkusí vystřelit, nepovedlo se mu to. White. Gončara mu dal výtečný bodyček, ukázkový, učebnicový, tailboat. A tailboat tam tak dlouho kličkoval s kotoučem, až se mu to vymstilo. Jaká pozor na Ilju Kovalčuka, ne, je dobrý Gončár. A teď pozor na teď hlavně ho tady obsadit, hlavně ho musíme okupovat. Ne, dobrý, já výtečný maf. Stall na Bully. Neuspěl, uslyší Kozlov. Helvite, znovu Helvite, Kozlov. Horstens, no a Erik Christens zařídí, aby neměl Marc-André Fleury v tomto zápase shutout. A snižuje na nejspíše závěrečných 2-1 do konce druhé třetiny, protože do konce druhé třetiny nám zbývá pouhých 31 sekund a Crosby prohrál Bully, Exhibili, Rerson, Orpik, Sikora a to je vyhození už a za stavu 2-1 končíme druhou třetinu. Ve statistikách to už vypadá, krom těch vazování, už tak jako nějak vyrovnaně asi. Takže na střely vede Pittsburgh 19-15, na údery 28-3. Vhazování tam jako vůbec to nic, to 2-11. Čas v útočném pásmu tam vedeme 4-0-8, 3-52, taky ne o moc, říkám to je vyrovnané. Trestné minuty měli jsme 2 vyloučení, z toho jedno nám stihli potrestat. Celkem špatný. A my jsme měli 0 přesilovek a 0 využitých, takže se pojďme podívat, co vám nabídne poslední třetina číslo 3. Crosby na Bully. Uspěl. Orpik. A proč mi tam nikdo nestál, když jsem tam měl tak dobrou pozici zrovna? Offside. Tady se omylem Crosby dostal do offsideu. A zase na druhou stranu nemohl tušit, že někoho ta nahrávka přijde. Ale kdyby tam nebylo offsideu, byla by to asi velice zajímavá pozice. Teďka Šatan tady má tu zajímavou pozici, ale to neho vychytal. Crosby. Uvidíme, jestli vyhraje. Na potřetí už se to nepovedlo. Teď dáte Gončara, tvrdý hit. Ne, tak pouze s tím hitem aj vyhodil. Williamsonova střela. Gončar. Dá na rozjetého Sikora, ale offside. Malkin na vazování, by mohl taky vyhrát. Ale nepodařilo se. Sidor nahodí. Ne, Sidor, pozor, teď Fleury docela riskantně, ale vyšlo mu to. Malkinova backendovka bohužel nevyšla. A tohle bude nejspíše zakázané uvolnění. Tak nebude, já jsem si zvolil špatnou stranu. Sidor uklní za svou branku. Fleury. Tam teď byla jakási zápletka, další střela, Dupuis. Exhibili zaveze svému golmanovi, který si teď vzal Malkinova střela. Malkin se snaží o gól. A teď pozor na tuhle špatnou rozehrávku, kterou Dupuis se zachrání na Fodetenka. Fodetenko už neudrží kotouč, takže tady znovu Dupuis, znovu Letenk. Malkinova střela, to prosvištělo kolem branky, tam škoda, že tam nikdo nebyl na touch. Tailboat pouze nahodí. A teď tady musí Christopher Letenk už ho rychle spěchat, teď Jill má rychlost. Jill to zkusí a tenhle kotouč si zabere tailboat Armstrong. A tahle střela si Fleury vychytal a Jill pokryl Candy.
Candyho střela, tam měl dobrou nabídku stol. A stol ty samostatně před brankou a letenku držel ještě pásmo stol. A nikdo už tam nebyl, Kozlov. To musí tady letenk. Tenková střela Flery, rozehrává na letenk tailboat. Candy. A offside. Beach na bully. Neuspěl. Godard, tak nic, Orpik. Orpiková střela, kterou si vzal Gončár. Godard. Cook. Cooková střela, dorážky, to nevychytá. Beach na dalším bully. A uspěl. Gončár. A Gončárovi se nepodařilo zamést. A máme tady první přesilovou hru. Ron Hastings. Crosby na bully. Neuspěl ale hráči Winnipegu sice vyhodili, ne daleko, vyhodili stále. Crosby. Šatan. Na Gončára Crosby tam měl teď výtečnou možnost dorážet. Whitney udržel stále kotouč a budeme tady mít dvojnásobnou přesilovku 5-3. Nick Lee. Říkejte, že nevyužijeme přesilovku 5 proti 3, ale to by teďka chtělo, aby Sid the Kid vyhrál bully, to se taky stalo. Whitney, Gončár. A tahle kombinace nevyšla, Whitney, tady musí spěchat rychle pro kotouč. Gončár. Šatan. Ale ne, my jsme se obrali zpátky sami vlastně o své pásmo. Šatan. Malkinová střela, tady dorážky. Nic z toho. Tohle si vezme na triko Flery. Dává na Crosbyho, Crosby na Sidora. A tady teď Crosby posune takhle. Na tailboata. A tailboatovi byl odepřen kotouč. Snaží se o něho teď vybojovat Martinellu a tank. Offside. No, hráči už by Winnipegu měli, nebo střídačka Winnipegu už by měla pomalu odvolávat golmana. Stol. Nebo kdo, no, stolová střela, ale tank, ne. Tahle střela nebude končit zakázanou uvolnění. Tailboat. Stol. Tailboat. Sikora. Stále hrají s golmanem. Tailboatová střela dorážky. Gol z toho zase nepadlo a teď pozor na tohle. Střela. Beach. Dobrý. Cook. Můžete jít dopředu. Klec je prázdná. A tahle střela také nekončí golem a teďka pozor na tenhle samostatný únik, který golem nekončí. Flery, letenk. Godard. Tak asi góla do prázdne nedáme, ale aspoň vyhrajem. No to ještě počkej, dobrý. Teď vada save by Flery. A tahle střela by stejně do prázdne neskončila, no to nevadí, nicméně do práce jsme dali. Hlavní je, že porážíme Winnipeg na jeho domácím ledě. Byť sice výsledkem jenom 2-1, stále ho porážíme, ať si každý mele, kdo chce, co chce. Že jenom tak málo 2-1. A co vole, dali jsme vole 0? Ne 0, ale 2-1. A co? Furt to nevyhráli. Maxim Talbot, který zařídil ten vítězný gol, protože a tady je Marc-André Fleury, prostě on ten shutout mít nikdy kurva nebude, záspíča, 22 zákroků, 1 skurvenecký gol. Karli Lehtonen, 28 zákroků a 2 góly mu tam prošly. Takže takhle to byl ten dnešní zápas a já nevím, mně to přišlo, že jsem dneska byl jako celkem bez emocí, jestli já jsem to jako taky tak přišlo, tak mi to můžete klidně napsat do komentářů, jakože co zlepšit, nebo co nechat, nebo jestli nedělá vůbec nic, nebo to nechat úplně stejně. A tak, no, tak já se s vámi hele budu loučit, teď máte ještě zase klasicky už 3 hvězdy večera. Já se vám budu loučit a příští týden, no, příští sobotu zase zdarec.